Přátelé, já vás vítám u dalšího videa tady na kanále Odpadlík. A v dnešním díle se budeme zabývat horkou aktualitou, která vlastně o víkendu proběhla jako blesk Českou republikou. Zaznamenal to každý, kdo trošku sleduje dění a zejména samozřejmě ti, kdo sledují fotbal. A tím je vnik fanoušků na hřiště právě ještě nedohraného derby mezi Slavií a Spartou. A ve studiu vítám Jirku Formana, který je určitě v tomto směru, dá se říct, skoro až odborník na slovo vzatý. Vítejte ve studiu. Já nemám rád slovo odborník, to zase bude milion komentářů, že komentuju úplně všechno a že všechno vím a že všechno znám, ono to není úplně pravda. Akorát chci říct, že já se diváckému násilí věnuju 20 let v České republice, takže si dovolím tvrdit, že o hooligans, rowdies, o pravicovém extremismu, levicovém extremismu a o diváckém násilí, které je spojeno s pravicovým extremismem, si dovolím tvrdit, že vím docela dost. A vy jste to tady nazmínil, ty záběry oblétly doslova nejenom Českou republiku, ale i svět. Jaká byla vaše první reakce, když jste to viděl? Mě to nepřekvapilo. Je potřeba ty záběry, které jsou samozřejmě strašné a hrozné a já si dovolím použít výraz Adriany Krnáčové, bývalé primátorky hlavního města Praha. Byť ona Slovenka, že Pražáci jsou spovíkaní, tak si myslím, že je to pravda, protože ty záběry, které oblétly svět o tom, jak slávisti vtrhli na fotbalový stadion, tak to není nic nového. To se tady prostě i v České republice se to běžně děje, že hráči tímto způsobem slaví, respektive, že diváci, slaví z hráči postup, titul, zisk poháru. Děje se to na celém světě. Ale přece jenom, děje se to, že tam... Já se k tomu dostanu. Takže to, že někdo vtrhne na fotbalové hřiště po hvizdu, to není nic nového. To jsem se právě chtěl zeptat. No. Ty záběry, které jsme viděli, tak je potřeba rozlišit na 3 základní věci. Vběhnutí fanoušků na plochu po hvizdu, to je nesmírně důležité, protože kdo viděl ty záběry a alespoň trošku si to analyzoval, tak zjistil, že tam ten hvizd skutečně byl. Ale on to nebyl hvizd konce zápasu, ale byl to hvizd na golmana, který neměl zdržovat hru. Takže to je jeden úhel pohledu. Vběhnutí fanoušků na plochu. Což si nemyslím, že by bylo nic trestného. Navíc, a dostanu se k tomu v průběhu, tohleto vběhnutí fanoušků na plochu, zejména u klubu Slavie, je leckdy je pravděpodobně a bylo pravděpodobně domluvené s vedením SKS, s vedením Slavie. Po konci zápasu. Po konci zápasu, přesně tak. Co je horší, tak samozřejmě jsou světlice, to znamená pyro na stadioně a následná střelba tou pyrotechnikou na tribuny, kde byli fanoušci Sparty a kotel Sparty. Tam vidím jednoznačně nejenom pochybení slavistického kotle, který vtrhl na tu plochu, ale tam vidím i možný trestný čin obecného ohrožení. Pokud ta světlice někomu ublížila, tak tam může být i ublížení na zdraví. A pak samozřejmě napadání jednotlivých hráčů Sparty. To samozřejmě musí vyhodnocovat policie, tam dokonce vím, že policie už zahájila nějaké úkony trestního řízení pro výtržnictví a to by se skutečně objevovat na fotbalech nemělo. Ale to, že někdo po konci zápasu, po závěrečném hvizdu vtrhne na plochu, aby slavil se svými fotbalisty, to je běžná věc ve světě. To, že se objevuje na stadionech pyrotechnika a pyro, není ani tak problém fanoušků, ale problém klubu, který to dovolí, protože ty kontroly u vchodu jsou velmi pečlivé. Téměř každý zápas, a to nejenom na Slavii, ale i na Spartě, na Bohemce, kdekoliv, jsou ty kontroly skutečně opravdu velmi pečlivé. A způsob, proč se ta pyrotechnika tam dostala, je ten, že už tam dávno byla. A to nejde udělat bez vědomí klubu. Máme tady pak věci, které se jmenují pyrotechnické prohlídky, kdy policie v rámci každého zápasu prohlíží stadion. Pyrotechnickým psem prochází pyrotechnik a zjišťuje, zdali tam není nástražný výbušný systém. A logicky, a já to vím z té minulosti, protože jsem to fakt sledoval, vždycky se ta pyrotechnika na tom stadionu najde.
Jako připravená, skrytá pro ten zápas. Ani ne, to může být v nějakým kumbále pro uklízečku prostě, ale najde se tam ta pyrotechnika. Najdou se tam třeba tyče, na které se, pomocí kterých se připravuje choreo. To je prostě běžná věc a to se tam prostě najde. A to nejde udělat bez vědomí klubu. To nejde udělat bez vědomí vedení klubu. Dokonce luftjarda Jaroslav Tvrdík, tak ten samozřejmě se snaží mírnit to vběhnutí těch fanoušků. Proč? No logicky, protože to povolil. No to jsem se chtěl zeptat, jak vůbec hodnotíte vlastně reakci samotného vedení Slavie nebo samotného Jaroslava Tvrdíka? A teď bych to rozdělil na dvě roviny. Jak hodnotíte jejich přístup dlouhodobě vůči právě fanouškům a řekněme té tribuně Sever, těm ultras, řekněme, a jak hodnotíte tu reakci po této události? Já bych to hodnotil tak, jako bych hodnotil vystoupení Benjamina Netanyahu vůči teroristické organizaci Hamas. A tím nechci samozřejmě slávisty přirovnávat k Hamasu, ale to jednání je úplně stejné. Benjamin Netanyahu si myslel, že Hamas... Myslíte jednání jako Netanyahu a Tvrdíka? Netanyahu a Tvrdíka, ano. Okay, ano, aby to... Benjamin Netanyahu si myslel, že před 7. říjnem 2023, že on bude ten, kdo dostane Nobelovu cenu míru, protože uklidní ten konflikt. Pak se mu to krutě vymstilo tím, že Hamas v době těch jednání vtrhnul do Izraele a vraždil Izraelce. To samý si myslel Jaroslav Tvrdík. On si myslel, že když bude komunikovat s vedením tribuny Sever, že když jim bude kupovat pyrotechniku, že když jim bude přispívat na choreo, tak ti chlapci a děvčata budou v klidu, nebudou páchat trestnou činnost a všechno bude v pořádku. Jako, že budou vděční a že budou vděční a budou dělat tu skillovou atmosféru, kterou ale bez pochyby tribuna Sever pro ty slávisty dělá. Samozřejmě nejde to dělat bez peněz, ale to choreo těch slávistů je jedno z nejlepších v Evropě, to si pojďme říct, nebo bylo jedno z nejlepších v Evropě, a to včetně pyrotechniky. A jsme zase u toho. Jo, pyrotechnické prohlídky, našla se ta pyrotechnika, jasně. Ale vedení klubu to prostě přikrylo. Takže na vaši otázku, co si myslím o současné komunikaci Jaroslava Tvrdíka k tomu problému, tak na začátku to bylo konec tribuna Sever, žádní fanoušci, radikální přístup. Proč? No protože si Jaroslav Tvrdík a vedení Slavie před novým majitelem Pavlem Tykačem kryje záda. Takže dá se říct, že ten... Ale byl to Jaroslav Tvrdík, kdo vlastně tu pyrotechniku na tom stadionu povoloval. Byl to Jaroslav Tvrdík, kdo sponzoroval tribunu Sever. Takže oni přímo platili fanoušky, aby mohli dělat tu choreografii. Část peněz na choreo určitě šla z peněz klubu. To 100%. A Jaroslav Tvrdík byl ten, kdo podporoval tribunu Sever. Jak by se to jako pojmenoval? Byl to naivní přístup nebo licoměrný? Svým způsobem to byl naivní přístup. On také, Jaroslav Tvrdík, prohlašoval, že vlastně ty fanoušci už s ním nekomunikují, že vedení tribuny Sever s ním nekomunikovalo, že ta komunikace poslední dobou vázla, že oni na něj útočí. Dokonce jsem někde slyšel nějaké vzkazky, že vedení Slávie je strašně namistrované a že fanoušci s tím nesouhlasí, ale furt prostě to je vedení Slávie a fanoušci s tím nic neudělají. Ano. Oni můžou chodit na fotbal a dívat se na fotbal, ale to je tak všechno. A ta komunikace teda potom po té události byla zvládnutá? Protože já jsem pročítal nějaké zprávy, PR odborníci nebo experti říkali, že to bylo dobře zvládnutý. Ale to je klasická krizová komunikace. Jiní hlasy zase tvrdí, že až tak ne. Tak já bych byl hrozně zvědavý na to. A hrozně bych si přál, aby bezpečnostní ředitel Slavie promluvil. A pak by se ukázalo, že já mám pravdu. Že Jaroslav Tvrdík si tím svým vyjádřením jenom kryje záda. Vedení Slávie si před novým majitelem Pavlem Tykačem akorát kryje záda. Protože to, co se stalo, je zejména průser vedení klubu, protože to dopustili. Oni dopustili tu pyrotechniku, oni se s fanouškama domluvili, ano, vběhněte na tu plochu a slavte to s těmi hráči. Proč? Došlo k odstranění LED panelů. Ano, některé byly zničeny, ale ty fanoušci by ty LED panely přejeli. Jo, a to je opravdu jako drahá sranda. Jo. Já jenom chci říct, že vlastně vběhnutí fanoušků na stadion není ničím novým. To jsme zmiňovali už na začátku v tom bloku. Že ty nepokoje na těch stadionech nejsou ničím novým.
Jenom to dlouho prostě nebylo. Tak a to jsem se chtěl zeptat. Vy samozřejmě tvrdíte, že to není nic nového, dokonce, že násilí kolem fotbalu není nic nového, což samozřejmě všeobecně je pravda, ale přece jenom zároveň, už jste to trošku zmínil, v posledních letech došlo k určitému útlumu, řekněme, ten fotbal se proměnil až do takové jakoby rodinné zábavy trošičku, brali si tam děti, rodiny celé si tam dělali. Ale tak to je tradice, to je česká tradice brát rodiny na fotbal. Ale jednu dobu to přece bylo radikálnější, kdy ty děcka se tam v podstatě, ty rodiny s dětma se tam moc neodvážely. Teď v posledních letech se to sklidnilo. Je to nějaký návrat zase ke starým časům, nebo dá se očekávat i u jiných klubů podobné problémy? Je to popuštění uzdy. Nebo je to jenom, řekněme, ojedinělá záležitost? Je to popuštění uzdy. Třeba tohle je Bohemka, tuším, že s Baníkem. Mm-hmm. Jasně, všichni jasně, všichni vědí, že klub Baníku je velmi radikální, je tam vazba s Poláky, GSK, Katovice. Tady tohle jsou opravdu hodně staré záběry, kdy opravdu při rozchodových trasách policie a pořadatelé pustí fanoušky jednoho klubu a pak pustí druhého, aby se vzájemně nestřetli. Mm-hmm. O tom to je, že vlastně ty kluby se navzájem chtějí střetnout a pobít se. No a tady dochází k těm nepokojům a k útokům. Ať už jde o Plzeň, ať už jde o Baník, o Spartu, o Slávii, nejenom o fotbal, ale třeba radikalizují se nám i fanoušci florbalu nebo hokeje. Málo kdo ví. U florbalu bych to teda neřekl. Přesně tak. Málo kdo ví, že třeba ukradení šály, když já půjdu a strhnu vám šálu a vy budete fandit Slávii a já Spartě, tak je loupežný přepadení. A můžete se to dostat 8 let. Něco takového se stalo Jirkovi Babicovi, mám pocit, teďko nedávno na... Jirka Babica, no, myslím, že on dokonce ukradl šálu. No jo, on jim vzal plachtu. On jim vzal plachtu. Je to loupež. Pokud ji někdo drží a je tam použitý násilí, je to loupež. On přes ní prej neviděl nebo co, tak jim to šel strhnout. Tak to nebyla loupež, ale může to být u nás by to bylo možná výtržnictví, poškozování cizí věci, ale... Takhle, když jste u těch jednotlivých klubů, který z nich je vlastně nejradikálnější z vašeho pohledu? V České republice? Jednoznačně Slavia v tuhle chvíli. A dlouhodobě? Cože? A dlouhodobě, když to vezmete dlouhodobě nejlepší bojovníci jsou Baník. Takže Ostraváci. Ostraváci jsou prostě, to jsou tvrdí chlapy a ty se toho fakt nebojí. Mimochodem třeba tady máte v běhnutí na hrací plochu Baníku Ostrava při zápase s Opavou. Tam vidíte pořadatele, jo. Světlice, je to samé jako na Slávii. Pokud někdo pronese na fotbalový stadion větší množství pyrotechniky, nemůžu vyloučit, že pronesete ženský. Přesně tak. I to, prostě i fanoušci ženského pohlaví se objevují vlastně jako radikální fanoušci anebo v těch kotlech. Byli vidět i tady při tomhle incidentu. Ale opět, protože to v běhnutí na plochu bylo domluvené. Jediný co, tak si prostě někdo splet závěrečný hvizd s hvizdem na golmana. To je to, co já říkám. Když koukáme na ty záběry, kde se podle vás bere vůbec ta agresivita v lidech, v těch fanoušcích, protože je to opravdu jenom, řekněme, ta věrnost tomu klubu, je to nadšení pro ten sport, nebo je to nějaká všeobecnější frustrace třeba v populaci, která se tady jenom ventiluje? Celá řada těch radikálních fanoušků a tohle je bitka hodně stará mezi Baníkem Ostrava a pražskou Spartou. Kde to je mimochodem, jestli je to v Čimickém háji. Aha, takže Praha. Kdy dokonce tam spartanští radikální, tenkrát ještě Prague Boys, řvali Sieg Heil a zvedali pravice. Bohužel to nemám natočené, ale na tom zvuku to je slyšet, že tam řvou Sieg Heil, aby se nabustovali. To vypípneme, to je v pohodě. To je v pořádku, Sieg Heil není nic protiprávního v momentě, kdy komentuju událost, která se fakt stala. Nicméně k tomu střetu tedy došlo v Čimickém háji. Ta vaše otázka, ta radikalizace spočívá v tom, že vlastně drtivá většina radikálních fanoušků tak se rekrutuje z různých gymů, tělocvičen, spousta z nich si domlouvá vlastně bitky mezi kluby na polích nebo na určitých místech a nejenom v době fotbalu, ale i před fotbalem. Ta nenávist je samozřejmě
mezi kluby hodně historická, zakořeněná v tom, že mezi sebou soupeří prostě dvě města, dva kluby a my jsme lepší a vy jste ti horší. Podporujou to, leckdy to podporují i sami hráči, kteří, někteří z nich byli členy právě třeba tvrdých spartanských, slavistických nebo baníkovských jáder. Můžete někoho třeba uvést? Třeba ze Sparty? Já si úplně nejsem jistý těmi jmény. Kdyby tady byl můj bratr, tak ten by vám to vyšvihl úplně přesně. Mě napadl třeba ten Řepka, třeba, že ten se mi tam tak jako zapadá, to byl takovej trošku ostrý hoch. Ostrý hoch to byl, ale já si nemyslím, že by Řepka byl v ostrým spartanským jádru. Okay. Ale mimochodem i Tomáš Řepka měl nějakou úroveň. Když se podíváte to, jak agresivní jsou hráči fotbalu v dnešní době, zejména českého fotbalu a zejména jednoho klubu, tak to ani Tomáš Řepka nebyl takový. Jo, to je potřeba si říct. A co sociální prostředí nebo status, z jakého se rekrutují tyto lidé? Drtivá většina může být z kriminálního prostředí, ale jsou mezi nimi i hooligans, kteří jsou dobře situovaní a mají finance, mají rodinu a berou to jako zpestření. Kriminální prostředí, můžete to nějak rozvést? V jakém smyslu kriminální prostředí? V Polsku je běžný jev, že hooligans tam vedou podsvětí. Tam nejsou mafiánské skupiny v Polsku typu mafie jako taková. Jsou tam samozřejmě bílé límečky, ale takové ty obchody se zbraněma, obchody s bílým masem, obchody s drogama, tak to vedou právě hooligans. A u nás není žádným tajemstvím, že někteří fanoušci, radikální fanoušci z některých klubů samozřejmě obchodují jednak s anaboliky a jednak obchodují samozřejmě s tvrdými drogami, což je určitá část jejich příjmu. A dost lidí by se divilo, kolik profi MMA zápasníků, boxerů, někteří z nich už i ve výkonu trestu, tak obchodují s drogami. Co je horší je, že samozřejmě policie o tomhle ví, ale leckdy to je pazurkový obchod, výměnný obchod. Aha. Já vám dám informace jako drogový dealer, jako fanoušek a vy mě necháte dejchat. Otázkou je vyváženost, jak moc jsou ty informace od toho zdroje relevantní proto, abych přikryl nějaký drogový biznes. Takže to kriminální prostředí hraje opravdu velkou roli. Tohle je další bitka Baník Sparta ve Strašnicích. Tam ty záběry jsem samozřejmě točil já se tím netajím, to prostředí jsem sledoval, věděl jsem o té domluvené bitce, tam už pak došlo i k mému napadení, takže jsem se musel bránit. To jsem se zrovna chtěl zeptat, jak na vás reagovali, jestli... Oni mají tunelové, v tomhle momentu oni mají všichni tunelové vidění. Jo. Vidíte, červený samozřejmě mají rozlišování, červený pásky na rukou Sparta, Baník jsou ty, co nemají nic červeného na sobě. Tam už pak došlo k mému napadení, takže jsem se musel bránit. Shodou okolností tam bylo, tuším, 5 policistů ze speciální pořádkové jednotky, kteří pak, když viděli, že jsem byl napaden, tak vlastně zakročili a tuhle bitku nějakým způsobem jako urovnali, dali to dokupy, kdy Sparťani utekli a část těch zmatených baníkovců a pobitých baníkovců tam ležela na zemi, takže tam pak došlo k tomu zadržení. Jo, tak říkám, oni mě chtěli pak už napadnout, pak už se probudili, takže jsem se skutečně musel bránit. Tohle bylo docela drsný, tam vidím, že ležejí někteří docela i zranění. To byli když dostanete tím těžkým stolem, co na ně svrhli, to asi není úplně příjemné. To byli fanoušci Baníku převážně, kdy vlastně tady už vlastně je policista, který toho baníkovce se snaží zadržet, druhý policista. Část těch baníkovců nalezla do hospody, z té hospody se pak snažili jakoby utéct, ale to se jim nepovedlo. K tomu diváckému násilí syrové záběry. K tomu diváckému násilí na stadionech ještě tady je, tohle je na Spartě, kdy jeden z těch slávistů vlastně si šel vyříkávat něco se do sektoru Sparty. To není úplně asi moudrý nápad. Tam samozřejmě ale selhala i ochranka, která mu to okamžitě neměla dopustit.
Já jenom pevně doufám, že to tam bude vidět, protože to je Než se nějaký to tam zvětšený. objeví, co třeba větší přítomnost policie, bezpečnostních opatření na stadionech pomohla by něčemu, aby se tyhle věci nestávaly? Nebo by to bylo spíš provokace pro ty radikály? Určitě by to provokace nebyla. Kdysi policie na stadionech přítomna byla. Mm-hmm. Pak se to nějak zavrhlo, že to stojí hromadu peněz, to opatření, a policie jenom, řekněme, monitorovala tu situaci. Ostatně teď na Slavii došlo k tomu, že když policie vlastně šla na ten stadion, tak se ta situace urovnala. Koukám, tady už se to mydlí zase. S kterými českými kluby jsou nejvíc propojený právě ty polské kluby? Kde jsou takové ty... Nejsou to jenom polské kluby, jsou to třeba i slovenské kluby. Jo. Operace nebo jako partnerství. Partnerství, družby se to jmenuje. Družby, přesně, to je to nejznámější slovo. Družba je samozřejmě Baníku Ostrava z GSK Katovice. Mm-hmm. To je vlastně kousek od sebe, ty města. Je to kousek od sebe, tam je jako velké přátelství, velké partnerství, kdy oni se navzájem podporují se, jezdí spolu na ty zápasy vzájemně, takže tam je velká družba. Jsou velké družby i mezi slovenskými kluby a českými kluby. Mm-hmm. Vy jste zmiňoval to slavistické choreo, že je jedno z nejlepších v Evropě. Je to skutečně pravda, že patří k těm topovým? Tak hodnotí to ty radikální jádra mezi sebou vzájemně, a když se skutečně podíváte na to slavistické choreo, tak víte, že zaprvé je to brutálně zakešovaný, že ty plachty... Já jsem to viděl, to musí být pěkný náklad. Ty plachty něco stojí. Ta pyrotechnika stojí také obrovské množství peněz a samozřejmě to choreo a ty plachty mají jakoby dvojí význam. Za prvé to hezky vypadá, ale za druhé pod tu plachtou se dá dělat spousta věcí. Ať už jenom třeba nasazovat kuklu, převlékat se, protože ty fanoušci moc dobře vědí, že oni přijdou nějak oblečení na stadion, tam jsou zaznamenáni, ale pak se třeba pod tu plachtou převléknou. Právě proto, aby mohli zamaskovat svoji trestnou činnost. V případě těch videí, které jsme viděli na Slavii, tak tam dokonce byl určitý způsob taktiky, kdy vlastně první běželi hooligans, kteří dělali dýmovou stěnu z dýmovnic, aby nebylo vidět. No a pak tam naběhli vlastně v uvozovkách střelci s pyrotechnikou, kteří vlastně stříleli tu pyrotechniku směrem na ty spartanské fanoušky. Což už je v podstatě nějaká bojová taktika a je tam jednoznačný úmysl páchat trestnou činnost. Ultras, hooligans, roadies. Když byste to měl vysvětlit laikovi, jaký je rozdíl mezi těmito názvy nebo mezi těmito skupinami, kdybyste to měl vysvětlit třeba mě jako úplnému laikovi, co si pod tím mám představit? Ultras může být fanoušek, který jenom do krve fandí svýmu klubu, ale řekněme nepáchá trestnou činnost, nepere se, drží nějaká pravidla a dělá to jenom pro to, aby byl spokojen a byl uspokojen ten jeho herní zážitek a aby podpořil ten svůj klub. Takže takový opravdu hodně zaťatý fanoušek. Hodně zaťatý fanoušek, ano. Zatímco hooligans, to už samozřejmě je komunita, která páchá násilí, páchá trestnou činnost, napadá vlastně fanoušky jiných klubů, s cílem si něco dokázat, s cílem získat jejich vlajku, získat jejich šálu, získat jejich jakoukoliv jejich trofej, přesně tak. Jsou nějak výrazně organizovaný už tyto skupiny hooligans? Dá se hovořit o organizovaných skupinách? A v podstatě i o organizovaných kriminálních skupinách, pokud páchají trestnou činnost? 100%. Každý ten ultras, každá ta hooligenská skupina toho klubu tak má samozřejmě svoje vedení. A mají to tak. Mají to jak ultras, tak to mají stejně tak jako hooligans. Že? Tribuna Sever také má jako jasný vedení. Tam se jasně ví, kdo je šéfem, kdo toho šéfuje, kdo komunikuje s vedením klubu, kdo domlouvá tu pyrotechniku. Pak samozřejmě tam můžou být jednotlivé odbojové sekce a každá má svýho velitele a každý má přesně, to je jako nějaké frakce, jo? Jo, může to tak být a vlastně oni navzájem můžou být i proti sobě. Jasně, mají tam rivalitu. Což není vyloučeno, že se teď stalo. Což ale pořád odpovídá. Půjdeme na plochu
půjdeme na plochu a Honza s Petrem budou střílet pyrotechniku a Tomáš s Alešem budou mít dýmovnice a mimochodem, když jsme u toho napadení těch hráčů, které jsme viděli, zejména toho golmana té Sparty, k tomu bych se taky chtěl dostat, všechna čest, on vlastně se tam dostal do křížku s těmi fanoušky Slávie, kteří vběhli na tu hrací plochu, jednoho z nich asi chytnul za flígr, samozřejmě automaticky došlo k tomu davová psychóza, seběhli se tam fanoušci, začali nějakým způsobem do něj strkat, došlo tam k vylití piva, ale nemyslím si, že šlo primárně o to toho golmana napadnout. Došlo tam k nějaké strkanici. Velká čest Masérovi Slávie, který se ho zastal a dezorientovaného potom, co vlastně na něj někdo vylil pivo a lítali tam kolem něj dělobuchy a světlice, tak ho odvedli do bezpečí. Anglie byla mekou hooligans a rowdies, tam to dokonce hnali k tomu, že tam se pobudávali, tam docházelo k úmrtím na těch stadionech. Pak Anglie přišla s tím tedy, že doživotní zákaz fotbalu, poměrně velké a kruté tresty, odnětí svobody za prokázání hooligans, za prokázání toho, že vlastně jste jako rowdies. Podle toho všeho i podle těch záběrů by se mohlo zdát, že většina fanoušků je problémových. Je tomu skutečně tak? Nebo naopak většina je normálních? Většina je normálních, ale obrovský kouzlo je strhnutí davu. To dělá opravdu hodně a třeba tady na Slávii se to stalo. Oni si skutečně všichni mysleli, že už je konec. Vyběhli a když vyběhne jeden, tak se strhne lavina a vyběhnou všichni. Ale není to tak, že by všichni fanoušci, ať už Sparty nebo Slávie, byli hooligans, byli rowdies a chtěli páchat trestnou činnost a chtěli zmlátit protihráče nebo chtěli zmlátit fanoušky jiných klubů nebo jim ukrást šálu. Tak to určitě rozhodně není. A oproti třeba Itálii nebo Chorvatsku, kde ty kluby jsou mnohem radikální a skutečně to jsou fakt jako fajteři a bojovníci, tak jsme na tom ještě dobře. Pojďme se teď zastavit u dopadů, nebo respektive u toho exemplárního trestu, který vlastně na Slávii padl. Tým je, myslím, že 4 zápasy naprosto bez fanoušků, je tam 10milionová pokuta a navíc ještě jsou tam interní samozřejmě tresty, například Chorý skončil úplně, tuším, že ještě ten kapitán. Že jestli to je adekvátní? Není. Jestli je to adekvátní? Ne, není. Chybí mi tam potrestání vedení klubu. Protože to by se nestalo, kdyby vedení klubu o tomhle nevědělo. Jak lze potrestat? Tak vedení klubu je potrestáno těmi 10 miliony. To je docela zásah pro rozpočet klubu 10 milionů korun. Já si myslím, že pro klub typu Slávy to rozhodně není citelný zásah. No tak je to peněženka pana Tykače, takže ten asi spokojený nebude. Víme, jak... Záleží na panu Tykačovi, jak se k tomu postaví, nicméně a jsem zas na začátku. Ta pyrotechnika by se tam neobjevila bez toho, aniž by to vedení nevědělo. Jsem o tom přesvědčený, protože vím, jak probíhají pyrotechnické prohlídky. Kdo povolil a kdo se domluvil s tribunou Sever k tomu, že se vběhne na trávník po závěrečném hvizdu. Opět to bylo někdo z vedení klubu. Jasně. Proč nezareagoval rozhodčí, když viděl, že fanoušci se pomalu přemísťují ploše. Proč ten zápas nezastavil? Takže mě tam chybí potrestání dalších lidí a nejenom fanoušků. A může to znít z mých úst, který vlastně celý život se snaží prostě o to, aby divácké násilí zmizelo, tak to může znít asi divně, ale mně skutečně chybí potrestání toho hlavního viníka. Jasně, tady ale třeba je potřeba říct, že funguje ještě nebo pracuje ta trestně právní rovina, to znamená policie na začátku, to znamená nějaké potrestání, ať už organizátorů, případně třeba i vedení klubu za nějaké špatné kroky může ještě nastat. No. Což je to, řekněme, ta trestně právní rovina, ovšem už mě nenapadají mechanismy, které by mohly vést k samotnému potrestání vedení klubu, snad jedině, že majitel by nějak trestal vedení klubu. Já si myslím, že tam přijde jako trest od Pavla Tykače, protože pro něj je Slávie pravděpodobně srdcovou záležitostí. Nicméně by mohla být i dobrou investicí, protože klubu se skutečně dařilo. A já si myslím, že tohle si určitě Pavel Tykač nenechá líbit.
že ty změny v tom vedení klubu určitě budou, ale a co se týká policie, tak tam stačí, aby vedení tribuny Sever řeklo, jak to skutečně bylo. Jak s tou pyrotechnikou, tak s tím vběhnutím na tu travnatou plochu. Ostatně Jaroslav Tvrdík už teď zmírňuje ty dopady toho vběhnutí na tu plochu, to jsme říkali na začátku, kdy on říká, přihlašte se policii, usnadníte to a policie vás třeba nebude ani trestat, skončí to nějakým přestupkem, podáním vysvětlení. Jo. To znamená, že nebude stíhat všech, nevím, kolik jich tam běhlo, 100, 200 fanoušků za výtržnictví. Jasně, když nebudeme teda chodit okolo horké kaše, vy tady jednoznačně prostě máte na mysli manažerské selhání Jaroslava Tvrdíka, který je podle vás jednoznačný? Když Rozhodně. To na rovinu. Rozhodně. Jaroslav Tvrdík si vybudoval tribunu Sever. Jaroslavu Tvrdíkovi tribuna Sever přerostla přes hlavu. A říkám to s plnou odpovědností. Podle vás by měl za to nést následky teda? Měl by za to nést následky. Manažer. Jako manažer, ano. To znamená skončit. Z vašeho pohledu. Tak pro něj to byl výnosný biznis. Pojďme si říct, že na začátku to byl Jaroslav Tvrdík, kdo přemluvil Číňany, aby koupili Slávii. Oni toho teda pro Jaroslava Tvrdíka tady v Čechách koupili mnohem víc. Ano. Tam na samostatný podcast. Tam se jednalo i o TV Barando, vzpomeňte, tanečky kolem pana Soukupa. Nejenom pivovar. Pozemky. Pivovar Lobkovic. Jo. Taky, ano. Těch nemovitostí a těch různých zájmových věcí, co koupili Číňané tady v České republice Jaroslavu Tvrdíkovi jako hračky, tak bylo hodně. Otázkou je, jak Jaroslav Tvrdík ty Číňany skutečně přesvědčil k tomu, aby to koupili. Že? Osoba Jaroslava Tvrdíka, ještě když si u ní zastavíme, on je teď vnímán spíše jako silný manažer, který zvládl tu krizovou komunikaci. Podle toho, o čem tady ale hovoříme, to úplně tak není, nebo minimálně je příčinou toho, co se stalo. Z dlouhodobého hlediska, on má těch jakoby křížků nebo těch škraloupů víc. Například vzpomeňme na ČSA, ale on nebyl ani dobrý jako minister, jestli se nepletu. On byl špatný minister obrany. On byl špatný manažer ČSA, kde skončili ČSA. Ty jsou pryč v podstatě. Proto se mu také přezdívá Luftjarda. A jako manažer Slávie jediné, co dokázal, všechna čest, přinesl peníze tomu klubu, ale to samozřejmě přináší problémy. Lidi typu bývalý novinář z iDnesu, který se dostal, nikdo nechápe jak, do vrcholného vedení toho klubu, když se podíváte na jeho činnosti. Koho se jedná? Syrovátko. Když se podíváte na jeho články, které leckdy byly kontroverzní a on jako novinář nepsal špatně. Asi na Jardu něco vytáhl a Jarda mu dal trafiku. Ale co ty lidi vědí o Slávii? Co ty lidi vědí o fotbale? Ano, je třeba říci, že za jejich, a já jsem, třeba je vtipné, že já jsem se svým bratrem, který je zarytý slávista, nedávno vedl poměrně dlouhý rozhovor, kdy on se Jaroslava Tvrdíka zastával v tom, že říkal, podívej se, co ten Tvrdík pro tu Slávii dokázal. Podívej se, jak vlastně ta Slávie díky tomu Tvrdíkovi, jak je úspěšná. Já říkám, on přived peníze, ale on je první, kdo dává, ale taky první, kdo bere. Respektive on dostával a první bral. To je Jaroslav Tvrdík. Jako. Dá se říct, že v podstatě ze Slávie udělal takovou malou korporaci, čímž pozvedl... Svojí korporaci. Ano. Čímž ale pozvedl, jakoby řekně, to se musí uznat tu úroveň toho fotbalu, protože víme, jak tady ta úroveň vypadala, řekněme, v těch 90. a 0. letech, v dobách, kdy úřadovali ve fotbale lidé jako pan Starka, a další. Je to business. FK Drnovice, vzpomeňme na ty jednotlivé kluby. Je to business. Vždycky to byl business. Když se podíváme na některé realizace policie v současné době, Pelta, Berber, celá Morava v tuhle chvíli má velký problém a klepou se, aby náhodou se nepřišlo na to, že se tam šmelilo se zápasy. Je to business. Je to obrovský biznis. A ta radost z toho sportu se úplně vytratila. Ten sport, ta čestnost, ta se úplně vytratilo. Kdyby tohle někdo udělal v Premier League, tak to je konec, to je finito. Ale tam je to taky biznis a ještě mnohem větší. To rozhodně.
ale tam se nestane, že by ty fanoušci vběhli na ten stadion. Není to možná trošku i o tom, kam trošku směřuju, o té kultuře, řekněme teď toho národa, jo? Protože přece jenom tam se to podařilo už před mnoha lety skultivovat. To samé platí o Německu, to samé platí o Francii, kde taky měli své problémy v 70. a 80. letech a do zásadní. Dneska je to jinde, ten biznis je mnohem větší, fotbal kultivovanější. Je to cesta pro český fotbal něco podobného, nějakým způsobem změnit ten přístup, nebo je to v nás, jakoby, že to nejde? Dokud nezměníte legislativu, to znamená, že pokud za výtržnictví, fotbalové výtržnictví, tohle je třeba fanoušci Florentíny napadli fanoušky West Hamu. Koukám přímo tady na Můstku, nebo kde? Jo, je to v centru Prahy. Tady se vlastně pere s policisty, kteří zakročovali. To bylo skvělý, kdy vlastně ty operativci si je natypovali a pochytali. Náhodou jsem šel kolem. Turisti vystrašení. Náhodou jsem šel kolem, to je moje oblíbená fráze. Aha. Ale tady vidíte, že třeba ty fanoušci té Florentiny jsou jako velice překvapení z toho radikálního postupu té české policie. Já si myslím, že policie na tom poli toho diváckého násilí odvádí skvělou práci. O tom žádná. Bohužel česká justice to neumí trestat, to divácké násilí. A nepadají takové tresty, aby si sedsakramensky kdokoliv rozmyslel ukrást 12letýmu klukovi šálu. Aby si sedsakramensky někdo rozmyslel odpálit dělobuch do sektoru hostí. No. Tohle primitivismus čistokrevný. Tohle s fotbalem nemá nic společného. Ne, samozřejmě. Jo. A bohužel i životu nebezpečný. A teď si vemte, tam byly děti, jsou tam vidět děti, rodiny s dětma, tohle není fotbal, ale dokud tohle nebudeme trestat výrazným způsobem, a to není jenom o tom, že fotbal bez diváků, to není jenom o peněžitých trestech, to je o tom, aby někdo zaplatil ochranku na tom stadionu. Aby to nedělali ty kluci za 120 korun. Aby to nebyli kluci Pepa s Tomášem, který spolu chodí do gymu a Tomáš zrovna hlídá a Pepa zrovna jde na zápas do radikálního jádra. Ano, chápu. Pak budeme koukat na takovéhle obrázky a nic se tady v českém fotbalu nezmění. Takže podle vás hlavní cesta do budoucna je výraznější ochrana na těch stadionech, výraznější bezpečnostní opatření. Já se bavím o novém způsobu financování bezpečnosti na stadionech. O tom, aby se zaplatila ochranka. Aby jí tam bylo víc. Aby to nebyl Pepa s Tomášem, který se znají z gymu, ale aby to byli profi kluci, který opravdu nemají žádnou vazbu na to radikální jádro, na ten kotel. A co třeba větší lustrace těch radikálních fanoušků, protože dneska máme kamerové systémy detekce obličejů, takže ty lidé se dají dneska poměrně snadno stotožnit. Dá, ale hodně narazíte na GDPR. Pak, když spáchal trestný čin, třeba tímhle to pak jo, policie samozřejmě může. To mám na mysli, že dohledat a doživotní zákaz vstupu na stadion by podle mě mělo být naprosto samozřejmý. Třeba v případě toho fanouška, který tady přelez, tak nevím, jestli má doživotní zákaz, nicméně pro něj by třeba, protože byl silně opilej a chtěl si jenom něco vysvětlovat, ale za ním se strhla lavina, tak pro něj doživotní zákaz fotbalu je svým způsobem trest, ale neadekvátní. Neadekvátní. On by si měl pamatovat, že prostě nemůže tropit výtržnosti, že nesmí pít. Prostě. Takže reálně trestně právní rovina a určitě. škraloup. Určitě. Já si pamatuju doby, kdy státní zástupce na takovéhle rizikové zápasy chodil přímo na stadion a sekal to tam ve zkráceném řízení hlava nehlava. Jasně, podmínka. Cože, ty už máš podmínku? No tak jo, takže trest. Nesouhlasíš? Jasně, následuje. Souhlasíš? OK, dobrý. Na závěr, jste optimista? Podaří se udělat změny, které povedou ke kultivaci českého fotbalu, protože evidentně nejsme ani na půl cesty, i když jsme si to možná mysleli, nebo jste spíš pesimista v tomhle ohledu? Záběry, jako jsou tyhle, se už neopakují. Za prvé, spousta z těch kluků už jsou dospělí, mají rodiny a nestojí jim to za to. Ten, kdo se pere, tak jsou mladí, nevyjančený Janci.
kdy ty starý by jim zejména měli domluvit. Takže věkem dojde k přehodnocení těch Určitě, hodnot jasně, a... tak spousta z nich už má trestní minulost a když máte malý dítě, tak na to koukáte jinak a na ten fotbal se jdete podívat, zafandíte si, zakřičíte si na rozhodčího, raz, dva, tři, rozhodčí je, ale tím to prostě končí. To, na co se díváme, tak jsou, nebo to, co jsme viděli, tak jsou nezvládnuté emoce mladých Janků, který prostě ale nemají vedení. Ten klub by si, a to radikální jádro, by si mělo udělat pořádek sami se sebou a říct si, hele, vykašlete se na to, protože my z toho máme akorát trable. Pojďme fandit, pojďme tohle, protože klub nám na to dává prachy. Za ty prachy my ještě můžeme jezdit do zahraničí, podporovat ten klub. Jo? Když by třeba ta Slavia, nedej bože, hrál někde v zahraničí, tak samozřejmě ten, kdo platí ty cesty, tak je klub. Takže nestojí nás to ani korunu. Ono svým způsobem, ale je to na druhou stranu, je potřeba říci, že u těch fanoušků je to vysoce prestižní. To, že my uděláme bordel v cizím městě a napadneme fanoušky cizích klubů, tak ty hooligans z jiných klubů se nás začnou bát nebo nás začnou uznávat, vzniknou nové družby. Otázkou je, jestli to těm českým radikálním fanouškům za to stojí. A jsem zas na začátku a budu to říkat, to, co se stalo na Slavii, je bohužel smutné, nicméně tam došlo ke spoustě omylů a fuck-upů, který souvisejí s tím, že vedení klubu to povolilo, ad 1. A ad 2, pak samozřejmě se strhla davová psychóza a tím to nechci omlouvat, ale prostě to je běžný způsob slavení titulu, poháru a já na tom nevidím fakt nic špatného a bylo by strašně špatně ty fanoušky, kteří jenom vběhli na tu plochu, tak za to trestat. Nechali se strhnout davem. Ti, co samozřejmě útočili, to už je věc druhá, výtržnictví jak vyšitý, ty, co střídali tu pyrotechniku, ať nesou plnou odpovědnost, za tím stojím. Ale opakuji, není to nic nového, není to nic tak zásadního, tady všichni z toho dělají, jenom to tady prostě dlouho nebylo. Ale jak jsem ukazoval děje se to, je to běžná věc, nebuďme z toho překvapení, prostě násilí na fotbalových stadionech bohužel bylo a záleží jenom na nás a na našich politicích, jestli bude. Tak je to téma, které nese emoce, takže dá se ještě očekávat, že pár týdnů to bude plnit mediální prostor. Já vám, Jirko, děkuju, že jsme si takhle mohli o tom zajímavě popovídat a že jste byl hostem kanálu Odpadlík. Taky děkuju a fanděte fotbalu. Přátelé, pro tohle video je to vše, pro tenhle rozhovor, už se toho víc do něj nevejde. Já vám děkuju, že jste dokoukali až do konce. Samozřejmě budeme moc rádi, pokud dáte like, pokud budete případně tento rozhovor sdílet na vašich sociálních sítích a samozřejmě pokud jste ještě nedali odběr kanálu, tak můžete nyní učinit. Já vám děkuju, mějte se fajn a uvidíme se příště.